vole, tak jako hada v tom kurva, no, vole, já a mám ho. Hele, hele, žova. Hele, ze torovka mi k tomu hrát, vole. Ale jestli je to dobrý, tak je to v pohodě, vole, tajko, vole. Piču, vole, kurva jsem nabůral, asi jsem umřel zrovna. 140 čejma. Jak se pak umřít? Máš to zaostřeno, vole. Ein bisschen. Cože? Tam nejsou, tam není výsledek. Ty vole, on ten jeho jazyk. Tam není výsledek. Vole, to jsou jmenová hra, vole. Tvoje Java nezvládá jeho Java. Ne, počkej, vole. Já taky takhle umím to nastavit. To je stejný, jako když to dělá Dubík. On neví, co to dělá. No, to dělal ten, jak se jmenoval. To ani nemusí nic dělat, jo. On se jmenoval ten krát. On to jenom takhle položí a teďka všichni si myslí, že on třeba fotí nebo natáčí video. Ne, to... Ne, to pamatuješ, on byl na nově ten krát, no, když začal nová, tak mu takhle vysílal ty energie, vole. No, přesně tak. A já to taky umím natočit takhle, jo. A ty, ale teď to tam... Počkej, se on nevysílal takhle, já už to vím. To je to prostě letí, to video. Ty vole, a to bude jako full HD, jako to je jako jinak nemůžeš. Ty natáčíš. No, teď jsi byl úplně jemi, vole. Ty natáčíš. Já natáčím teďka. Můžu se jít zvolení bych chcát. No běž, ale... A natočíš mi full HD u toho? No, no až tam ne, jenom když bude... No, bys si tam stejně vyšlo. No, full, tačíš, full, vole. Ty tačíš. Já mám malou kartu na to, no, jako. To je úplně v pohodě, no, takže teďka natáčíme. Víš, já úplně kopíruju. To prostě jako, nic to neumí oproti starým technologiím. To prostě je stejný. Já. Je to to samý. No, to je to samý. Já. Já tam mám draka, on tam má draka. Co? Tam mě postavit. Já, no, a je to,